FRA je malé nakladatelství, které se zaměřuje na současnou českou i zahraniční prózu a poezii a taky na překladovou esejistiku. FRA je taky malá kavárna a ještě menší knihkupectví, kde už teď dostanete jen knihy, které FRA vydává. A taky je to prostor, kde se už 15 let čte, kam přicházejí básníci a prozejkové, kteří tady čtou své odstavce a verše. Jejich texty se komentují a dost se tady o nich debatuje. Ta kavárna je tak malá, že když přijde na čtení 10 lidí, tak je na půl plno a když přijde 20, tak už je plno, ale jak víme, vejde se sem i 50, dokonce i 70 návštěvníků. Kavárna i nakladatelství mají své moto, které tady kdysi zavedli jeden z barmanů. A to moto pochází z poezie irského básníka Conora O'Callaghana, který tady četl a zní Nijak to neprožíváme, prostě jsme rádi občas spolu. Ty dva verše pochází z dlouhé básně, která je milostná.